Zdár, zdraví vás, my tady ze seriálu Zapaříme. Je to se mnou Kamo. Kapo. Seriálu. Čau. Ten kanál, víš co, YouTube, ten krám. A my, seriálu. A my pokračujeme tam, kde jsme mnohli skončili. Takže jsme se vyspali a teďka jdeme za panem Zomboidem, tady do epického výtahu. A budeme dělat experimenty na Zombokronu. Ano, Zombokron. A kdo si myslíte, že Kapo v minulém díle zaválil, tak si určitě napsejte komentář do toho videa, že Kapo je nejlepší. A pokud si to stále myslíte, jako tam znova napište, protože víme, že Kapo je prostě epický. It's time to stop, bro. No, ok. Tak jo. It's time to stop this madness. Now I'm sad. Where is the Zombokron? Počkej, chceš mi říct, že oni ho vážně ukradli? Ty vole. Ty jsi impostor, vole, za to můžeš ty vole, ty hajzle, vole, to jsou kurva možný, vole. Legit, jsem tu mapu v životě neviděl. Lounge bay. Ok. Kamo, legit. Ačkej, Zombo a Gagarin. Do not come here if you do you... You what? You... Tak tohle bylo jako fakt super, ty vole. Ačkej, já mám špět jít venku, ne? Musíme to dýma. Kamo, ale já se to bude říkat, jestli stane. Tak to je jasný, vole, že jo. Ale tak... proč tam vítáš ve vzduchu? Protože jsem nejlepší. Oho, to je nejtebě propad. Oh, fuck. Počkej, kud má se jde ven? Launchpad. Jo, launchpad tady. Proč vyhazuješ koul? Já jsem právě vyhodil koul a on zmizel, takže on to vypadá, že nás to portlo. Myslíš? Aha, že jinak by tam byl na zemi, pouze nevzal. Já ho vidím na zemi, ale... Já to neviděl, počkej, kde je launchpad? Telecom station. Bude to tamto dole, jak jsme předtím viděli? Myslíš to vpravo nebo vlevo teď? To. No, možná, ukáž. Máme kamaráda. Cože? Já chci kamarády. Ramon. O bože, jsou nepřátelé. To je Zomboid, vole. A to je Ramon. To je ten jeden z těch researcherů, který jsme tam viděli. Jo. A hej, tam je další dole, víš jo? My se proměnili. Kamo, věc se šíří. To je drsný. Rozšířila se věc, musíme je zabít. Hermas Zenský, vole, to je Polák. Menzes, mám tady Menzesa. Shepard, to je ten týpek. Ty vole, Mass Effect se nainfikoval. A proč jsou to všichni? Hej, za to bude nějaký Massachusetts. Ivanov! Za to bude Massachusetts. My jsem přišel o Ivanova. Ne, kdo bude dávat zásoby vodky? Už tam bude, pojď. Launchbay, pojď. Připrav si svůj neostřený meč. It's time. To rumble. It's gang time. Mr. Gagarin a Zomboid. No nahání. Zabij Gagarina. Chudá Gagarin. Zomboid, čau Zomboide, čau prachu. Tak co, co je novýho? Monument needs to be complete. Ok, ale my ho teď vezmeme, kámo, si to aranžovanu. Into the things. How is that? Hey, self-destruction, that's suspicious. Take it back there and bring it on left to these escape shuttles. A co jsou tady tyhle, ne? Escape shuttles, vole. To je snad ono. Hej, já mám vlnu, mám zobrkona. Wait, is this true? He said about you? No, you can live with that thing. I don't care what the moon is for. You have to destroy it. Do not get on that shuttle with it. Slyšeli jsme o zomba. Ne. Byl to můj blízký přítel.
Jsem říkal, že jdeme do šaflu a serem na ty lidi, kteří tady jsou. Já bych taky na všechny se vysral. Jak se tam domířil stane nohama? Hele, tady je otevřeno, pojď. Warning. Warning. Nic nevidím přes tebe. Máš tu svou hlavu, vole. Kde je F5? Proč je F5? F5. Vidím fucking bullshit. Okay. Teď jsou všichni lidi. No právě. It's normal, what you are feeling, you mean? That I'm drunk? Hej, ty vole, ty Matrix? My jsme dělali celou simulaci. Noha, to jsou ty vole. They choose the little brown... To je super. Ale když jsem nešel a vrátil bychom se, tak možná jsme mohli zachránit a mít jiný ending. Asi jo. Innocent life. Shut the fuck up. Wow. Já jenom. Well, já jsem věc, nevím jak ty, ale jsem byl označen za věc. I guess you never really know someone, do you? You say it's you. OK. What do we do now? Jak hýbají těma rukama, to vidíš to? What do we do with the drunken sailor? Early in the morning. Well, the branch was technically complete, true, but look at the coast. Hey, come on, ne, žádný drunken sailor tady není. Yes. Ale just give it to them. Nice. Give it to them. Give it to them. Me, give it to me. Give it to me. Don't make us regret this. You will not. Congrats, I am. A máme to lidi. Pěkně. Takže nám chybí puzzle. Poslední nejlepší nakonec, kámo. Ano, a už to doplňu tu vlnu? Jo. Já doplňu. Počkej, já se nechám trefit. Legit. Nech se trefit. Adventure is completed. Nice, a teď nám chybí teda jenom... Puzzle, a pak boss fighty. Teď jdeme puzzle nebo boss fighty? No, musíme puzzle, protože pak boss fighty jsou až jako za dokončení, že jo. Are you sure about it? Yes, I am 100% sure. Pohoní ty vole, dívej, jak to vyřeším ten puzzle, jo? Co máš udělat? Jsi blbec. Cože? Ne. Kámo, vůbec nevíš, co děláš, jako vždycky? Já jsem dělal podle těch barev, co tam jsou. Já vím, ale to... nefunguje. Je to problém, Jir. Jus, nemám já problém. Hej, tak trošku. Ani se nedostanem do té mapy, vole. Ještě tam je dva. To tě ale nevíde počítám, že jo? Jak to funguje? No jedna černá, počkej, jo. Jedna černá, tři černá, a to nevychází. No tak to víme taky. Tak jenom to udělá naopak. Tak jo, dej modrou, ne, fialovou. Ne, něco napadá. No. Já už vím, jak to udělat. Slyšíš ten zvuk? Aha, a víš, jak jsem to udělal? Ne. Podle to... Podle počtu těch kokotin. Jo, tak takový místo. Aha. Oh yeah. Dobře, kapo, tak tuhle branch ovládneš ty, to je jasné. No, já neumím puzzle, ale... Ne, když jsi dohra portál. Teďka si první vyřešil, takže jako chill. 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 Kořka jsem chill. Ježiši, 9 puzzlů, vole. Tady jdeme, šel to první.
Přemýšlel chvilku, že to z nějakou části čtverácí. Že? Ale jaký to byl, žlutý nebo hnědý? Žlutý. No. Vole. Kámo, dobře ty, tohle bylo legit jako klobouk dolů. Okej, okay, kdeme. Tohle bylo jako klobouk dolů, tohle nedávám, tady tyhle si hovna. No už to chápu, vidíš oranžová, jsme v oranžové místnosti, od oranžové je vlevo, žlutá, tam je žlutá, opravo fialová, tam je fialová. Ne, chápeš to? Ne, ano, chápu, legit tak. Nebo každá místnost jedna ta, jdeme do fialový. Můžem? Nether Star. Nether Star. Kamo, tady si něco formuje. Prý se na pod sebe. Co vyvádíš, ty něco? Půjč. Ne, počkej to, já to chápu asi, nebo... Ne, to však ty vybarví, vole, ne? Postupně. Ne, celý nechceš, ty nechceš určitý, aby se tady spomněl nějaký věci ve vzduchu. A který? No dobře, a jak je informace teda toho? Já nevím, ty jsi tady dělal a zničil... Co? Poč? No, máš to na zemi, tak šup. No. Počkej. Ne, zůstaň na tom. Spamni ten kram. Stůj. A já nechápu, jak to máš udělat. To byla nějaká cesta, jak to udělat. Tak kdyby ses na to měl podívat, nebo? Jak to... Ale z té strany to nevidíš přece. A? Jo, tady ten, ne, tady ten rožik, tady. Co? To prostě zmizelo, ale... To je divný, vole. Víš co, na druhou stranu. Aha, dobře, tak jsem říkal, že to vymyslíš teda, protože já jsem na tohle tupej. Jo, už vím, co to je. Počkej. Se... To je Butterfish. Tak se so! Ano. Ne. Takže zase Butterfish. Ne, Snowman. To je dobré, že máme neomezený počet pokusů. Učíme Butterfish a... Králík, vole, kapo. Butterfish? Dobře, vyberu náhodné, jo? No, drama. Ne, jsi nejlepší. Pěkně, kapo, dobře, nejlepší hráč všech dob. Tak jdem. Mě to dal život. Mě ne. Ale jo, dal nám to život. Aha, dobře. Creeper, pojď. Llama Man, to nechceš. Další. Mushroom Cow, hop. Stray, to není ono. Já už nevím, který jsem dal. To je jedno random orange board. No, to už si dával jednou. Ty vole, nejlepší kapo.
Já mám moc života upřímně. Straj, to už se taky dávám. Ne. Ne, dobře, kde to znamená straj. Aha, straj. Dobře, kapo, výborně. Jak se sokám, vole. To je dobrý, vole. Jedu dále, jo? Mašinou. Ne, počkej, mám pufferfish, našel jsem pufferfish. Tak dej butterfish. Butterfish, tak. Moje větší. Je moje se to. No, daj další. Rabbit. To je snowman. I want to build a snowman. Ne, nechceš. Blue portal. Blue portal. Ne, měli jsme orange portal. No, musíme dát blue a orange. Portal, vole. Portal, jasně, protože blue? Creeper, já nevím, vole. Jaký to bylo. To je creeper, vole. Já nevím, jaký to byl. Tak na potřetí, jo. A. Nice one. A teď dostaneme GLaDOS. Tak ne. Já nic nedostávám celou dobu, mimochodem. Život. Nedostávám ani ten život. Nebylo. Bylo to vůbec někde? Počkej, nějdu krávu jsem taky už měl. Ty červenou krávu. OK, máš lamu. Dobře, kapo. Červenou krávu, jo? No, dobře ti to jde. I make a pro gamer move, you know. No, tohle je pro gamer move. A už to jeden, teď už je tam málo, tak to není tak hrozný. V začátku, když jsem dělal ani jednu dvojici, tak to bylo horší. Tak, tak pěk se sobývá, že jo, vole. No. No, teď to nevím, prostě to bude ten pigman, ne, vole. Ne, to nebude pigman, to bude zombík a pigman. A, tak ne. Pigman a pigman, ne, vole. Tim-tim-tim. No. No, teď to prostě nevím. Kapo. Takový dobrý score jsme měli. Dobrý, not bad. To jsou asi životy, že? Jo, to jsou životy. Aha, to jsem to mohl říct dřív. Snowman. Pěkný. Nechceš, nechceš buildovat snowmana. No, vindikátor, dobře. Davaj, davaj. Davaj, davaj, lišku. To je polární liška, ču ču. Polární liška je docela zásna. V Minecraftu. OK. No, konečně si trefil. To ti to trvalo. Jasně. Tak jdem dál, pojď. Dej! Tak, super. Dodělali jsme to včas. Super. Ježiši, hudba. What? Cože? Sound? Jsem se lekl, ty vole. Když na tom stojíš, tak to dělá zvuk.
Aha, tady máš v tom věci a musíš tam dávat podle toho, co to dělá za zvuk. Ježíši Krista. Splash Potion potřebuji. Nemám. Je tvoje vička teda. Máš krávu? Počkej, kráva, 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 vole. Ne, Krávu. to není vička, tak já nevím, máš vičku? Nemám víčku, počkej, mám krávu. Počkej, to není kráva, to je ovce, vole. Šíp. Já nevím, počkej, já nevím, jaký se dělá zvuky i ty tvoje, který děláš ty nebo ne. Počkej, toto je pití. Tak. Ty vole, já si nepamatuju ty zvuky těch rekorderů, vole. Máš někde arrow? Tady je střílení z luku. Nebo počkej, není to ten fishing rod? Peskle, to nevím co. Máš někde tu? O, ten kram jmenuje se to slepiča. Čekaj, já se vezmu všechny u láseru na to. Neber všechny, to můžeme postavit postupně. Potřebuju ovci, teda krávu. No, však kau tady máš u mě. Co je kurva za zvuk? Hej, Endermana máš? Nemám u sebe. Tak tady u mě. Nemám. Aha. Enderman tady. To je Tady je pist. pigman v tomhletom, jak stojí teď. Pigman, toho nemám. Kde byl ten pigman? Tady? Ne, tam... Jo. Kde byl pigman? Počkej, toto je bad, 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 bad. Tak. Donkey. Hey, ghast, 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 ghast. Tady je horse. Počkej, horse. Kde je horse? Nemám horsa, nemám horsta fuxa, vole. Počkej, piston, glass a anvil. Piston byl tady, ne? Někde. Jo. To je Envila, tak Tady, stojím. jo, počkej. Tak. Jsi to podělal, nebo? Jo. Maybe we should restart. A we should re Ne! Tak z tohle Já bobu tě se svahne s... zabiju! Ty Já tě vole. zabiju! Tam chybějí dvě věci! A z tohle bombo se s vámi dneska loučíme, takže si uvidíme u dalšího dílu epického s Napište Mistrem mu, ať se Kopem. zabije, prosím. Ano, a když si myslíte, že jsem to podělal, tak napište do komentářů, ať se zabiju. Děkujeme moc, že jste se dívali, hoďte tam ten lajčísko a odběrisko a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím se mějte a čau čau. Bohem.